Ze stavovské povstání a potažmo celou 30letou válku již bylo součástí definovat výlučně jako náboženský konflikt mezi protestanty a katolíky. Abychom na tuto otázku dokázali dobře odpovědět, je nutné pochopit dobový kontext. Tehdejší svět byl z hlediska náboženského výrazně odlišný od toho dnešního s jeho výraznou diferenciací sféry sekulární a sakrální. Velmi přesným způsobem to vyjádřili němečtí právní teoretici v 16. století svojí formulací Religio vinculum societatis. Náboženství je pojítkem společnosti. Druhým důležitým faktorem bylo konfesní rozdělení Evropy. Jeho počátek sahá do roku 1517, kdy veřejně vystoupil zakladatel německé reformace Martin Luther. Dlouhá desetiletí poté se zdálo, že převratné myšlenky německých reformátorů nedokáže nic zastavit. Katolicismus ovšem dokázal v době po Tridentském koncilu konsolidovat svoje síly a v ohrožených oblastech zahájit protireformační ofenzívu s cílem získat ztracený vliv. Konfesní napětí se zákonitě projevilo i v českých zemích na přelomu 16. a 17. století. Na počátku stavovského povstání stála snaha většinově nekatolických českých stavů zabránit v porušování významného majestátu náboženských svobod, které ve prospěch nekatolíků v Českém království vydal císař Rudolf II. Celý spor pak postupně přerostl ve snahu zbavit Habsburky trůnu, což se potvrdilo v roce 1619, když byl zvolen novým českým králem falský kurfiřt Friedrich. Vídeňský dvůr a větší část katolické šlechty se přikláněla k španělskému modelu absolutní vlády panovníka, dominium absolutum. Pro české stavy byla zase zajímavější a atraktivnější koncepce stavovského státu, jak ji prezentovala ve své době Nizozemská konfederace. Tato koncepce v sobě zahrnovala i právo svrhnout vladaře, pokud se protiví božím zákonům. Vídeňský dvůr v okruhu arcivévody Ferdinanda a španělského vyslance Oňatého již od počátku považovali vystoupení českých stavů za rebelii proti panovníkovi. Podobně se k tomu stavil i papežský stolec. Politické motivy evidentně převážily též u stoupenců nekatolického tábora, v jejichž podporu stavové doufali. Anglický král Jakub a Unie, spolek německých protestantských vládců, se v jejich prospěch angažovat nehodlali. Saský kurfiřt Jan Jiří dokonce po bitvě na Bílé hoře pomáhal císaři Ferdinandovi pacifikovat povstání ve vedlejších zemích koruny, Lužici a ve Slezsku. Paradoxně, oproti tomu se v počáteční fázi povstání postavil ve prospěch stavů savojský vévoda Karel Emanuel, který byl katolíkem a který měl pro protihabsburský postoj své vlastní mocenské důvody. Jakkoliv hrály náboženské důvody jednu z klíčových rolí ve stavovském povstání, nelze je striktně oddělovat od motivu jiných, politických či mocenských. Dělit obě strany výhradně pouze z hlediska konfesního by bylo nepřesné.